Vím. Viděl jsem a řekl jsem. Nebo se smáli a řvali. Kanál, tohle je možná cesta dovnitř. Tohle by se dalo urvat. To je smrad. Kurva, ten pes bude dělat potíže. Jestli se Luka stavil jenom pro pár stejků, tak někoho zabiju. Zavři hubu. Je tam snad někdo. Vidíš ty podvrátku? Nikdo tam nemá. Tak zavři hubu, nebo půjdeš do sekat. Zasranej podvrátku. Do prdele, tady jsou. A mám tě ty vychrtli. Je čas vyrazit. A kdo je ten prcek? Nevím, ho jsem nikdy neviděl. Hele, neflákej se tady celý den, jo? Nechci to dělat celý sám. Jen si dávám jedno zasraný cigaro, tak si dej voraz. Jo, tohle už jsem slyšel, frajere. Co je to za řev? To nic, nějaký prase asi zakvičel. Tak co, přemýšlel, že se na to vysereš? Spíš to znělo jako... Jo, asi příští měsíc. Nasráno v uších, bylo to prase, ser na to. Co pak budeš dělat? Jo, ale... Nebo co? Zavři kurva klapačku a pane Maka. Nebo to dneska jediný prase, co bude dneska kvičet bolestí. Tak jo, dobře.
Hej, vy dva, šichta vám skončila. Jak šichta skončila? Máš uších nasráno, říkám, že pro dnešek končíte. Ale já ještě nedodělal ty stejky. Hele, nenuč mě říkat to ještě jednou. Padla, vypadněte. Dobře, to mě vyhovuje. Pravda, jdeme. Hned jsem tam. Měl jsi dobrý trip nebo tak něco? Jo, kamarád mi dal tu kufru. Určitě bych jí dal bar. Myslíš, že o tom fetu nic nevím? Vím, kde berete prachy. Falcone si myslí, že má rozjetej bezvak kšeft, ale tohle mu neprojde. No tak, jak to dostáváte do stavu? Já nic nevím. Já jsem jen učený. Neser mě, ty brejlouné. Chceš skončit jako tady tvůj kámoš? No, to jen se na něj podívej. Myslíš, že vydržíš víc než on? Až s tebou skončíme, tak tě šoupnem tady do mašiny a namelem na kaši. Teď jde jen o to, jestli budu tak hodnej, abych tě předtím, kurva, zabil. Hej, co to tak, kurva, smrdí? Fuj. Hej, někdo tam Sundejte je? ho! Hej, a kdo ty, kurva, seš? Pane bože, kapitál, postraná hlava, přišel zachránit kámoše? Zavři kurva hubu, Luko. Hej, tebe znám. Ty seš ten pitomec, co tam táhl s tím kreténem Barbarem. Já myslel, že ještě hníješ v lochu. Co si, kurva, myslíš, že sem lezeš, debile? Posílá mě Falcone. Nemá rád malý hubený buzeranty, který chtějí jeho chlapi namlít do sekaný. Takže se zdal k Falconemu, jo? No, něco ti povím, pitomče. Kdybys věděl, co se u něj ve skutečnosti děje, pochopil bys, že bys to měl lepší v lapáku, ale na tom stejně nezáleží. To muselo bolet. Ten chlap fakt vydrží pořádnej výprask, co? No tak se mi, nebuď na něj tak něžnej. Chlapi, postarejte se o něj. Dej mě dolů! Udělali jste, kurva, velkou chybu, debilové. Dík, Vito. Máš to u nás. Poslal tě Eddie? Jo, všiml si, že mu chybí pár lidí na nástupu. Do prdele. Chudák Franky. Já to kurvu s Liskou zabiju. Víc je, zůstaň tady a nevylejzej, dokud si pro tebe nepřijdeme. Jasně, jasně. Jen na mě nezapomeňte, chlapi, jo? Makler, sundejte ho!